Hello, vítá vás Leonus A Defender. a u hry Infinitium International 7, nebo já nevím. Infinitum, nebo prostě něco, něco a jsme tady znovu u hry. Tak. Povídej, neboj V se. prvním díle jsem já, Leonus, vám ukazoval ty základy hry, jako nějaké stavby a tak podobně. A jak můžete vidět, tak moje město se za tu dobu hodně změnilo. Jestli se chcete podívat, vy co koukáte na mě, tak musíte dát pak tam dole, je odkaz na chytráka, jo, takže tam se podívejte pak na ten díl, jo. Tady jo, tady takhle někde je tam nápis ten polička, jo, tady takhle někde ukazuju, jo, abyste viděli. Tak, rozkliknu vám ho, abyste ho viděli, tak jak ho vidí ostatní hráči. Držitel, aliance žádná, level města 6. Napsat držiteli, můžete v klidu mu napsat předmět, já vím. Pozdrav, koukněte, jak rychle píšu. Ahoj, jak je? Jak by mu to mělo dojít? Poslat. Počkej, já jsem napsal, přišlo ti něco? Počkej, já se nekouknu. Pošta. No, už se to klikám. Jo. Tady přišlo něco v 11:35. Co jsi mi posílal ty? Jo, jsem poslal já. Ne, odeslané. Jo, tady. Jo, to jsou tady. To jsi mi posílal ty. Aha. No, dobrý. Tak, a o čem bude tento díl? No tak v tomto díle já představím bitvy. A ty? Já, jelikož jsem s tebou nic neměl předtím, že jo, vůbec. Tady moje město úplně City of the World. Tady už vylepšuju na level 20 všechno. A teď to už je. Teď to je dobrý. Hodně. Jo, dobrý, už to. Velitelství si upgradeuju na level 7. Přišla mi pošta. No a já Fajn. jsem za tu dobu, co jsem nenatáčel, jsem postavil logistické centrum, jak můžete vidět. To mi jako umožňuje dobývat nějak ty takové ty farmy, no, dobře říci, a tak podobně. Tady kvůli úkolu jsem musel postavit nějaké další budovy, jak tady můžete vidět. To není nic, co bych nepředstavoval. A za to logistické centrum. No. Taky mám Tvanu Rideru a stavím Teslu. Cože, ty už stavíš Teslu? Jo. A mám dva nové generály. Vítá vás Indiana Jones a generál Ludvík Svoboda. Bohužel ten zatím ještě nemá jednotky, takže ho necháme spát. No tak abych teda nezaostával, tak se podívejte na moje velitele. Moje velitele jsou... Slabota. Já ti dám slabota. Hop, pojďte getlingy. Takže teď se bouchnu do mikráku. Můj první číslo 1, to bude můj největší silák, se jmenuje AR. Což je... To není důležitý. Jake Kessler, tak si přezdívá, jak znáte Lefendera, Jake, Joker, Lefender, Noob a takovýhle. To tam nevychází prostě. A další Oditex, kterého mám taky v pozdější fázi Nuby.cz představí. No, povídej. Jo, takže tady můžete vidět moji krásnou opuštěnou pilu, která je moje. Dvakrát jsem o ní musel bojovat. Pak asi? Poprvé s svým původním vlastníkem jsem vyhrál na plné čáře. Prostě žádné jednotky nebyly, takže jsem to dostal raz, dva. Na ten další bojovník byl tady Defender. Tam
za mými zády, tady je jeho město, Česká Třebová, divné město, já vím, chtěl Já ti dám. obsadit. Ty vole, už tam nemám ty trosky, ty vole, to je prostě bam. No, je tady stále vidím. No a... Že? Jo, ty trosky vidím stále. Já ne. No a když jsi tam poslal 2 své generály, Napoleona a Petna, tak Defendera to tolik vystrašilo, že Pelás šel až domů. Tak jsem tu zákon zase dostal zpátky. Já říkám, bylo to jednoduché to vybojovat. Já ti dám. Počkej, kde, že bylo to obrovský dílo, o kterém jsi mě povídal? U Olomouce. A to je kde? Počkej, já si musím dát globální mapu. Počkej, teď jsem, jsem jel. Já jsem jel do toho. Ty musíte vidět takovou krásnou základnu. To je Aliance. Tady jsem já. Tohle. GSA. A ty musíte vidět krásné dělo, kterého se strašně bojím. Počkej, já musím najít nejdřív Olomouci, já jsem úplně slepej. Defender neví, kde je Olomouc. Já jsem strašně zeměpisář. A jo, stane se. Kurně, já to nemůžu najít. Blansko, Vyškov. Počkej, to je nalevo od tebe nebo napravo? Napravo. Já to tady prohledám. Bruntál, to je špatně. Opuštěná pila, mě zajímá. Vyškov, Kroměříž, prostě. Kde to u jaký je to města? Poradky. Olomouc. No to vím taky. Ale u čeho? Přesně. U Olomouce. Vidím Ostravu. To je daleko. Vidím Zlín. Ale kde je ta Olomouc? Tady je Brno. Tady je Vyškov, tady je Kroměříž. Mám jí! Našel jsem jí! On je přímo... Dal by se říct v takové křivce. Počkej, teď dáme bojovou mapu. Takže víme, že to je od opuštěné pily. Ježíš, kam jsem jel. Tak, tady je něco. Uherské hradiště, to ani někde bylo. Kroměříž, ty ale já mám lagy, ty vole. Toho dostane. Tady je Olomouc. A co, kde je nějaký dělo? Pod Olomoucí, dobře. Ty myslíš tu základnu? Jo. Jo, ty myslíš, to má dobrý dostřel. No, taky bych řekl. Počkej, poštáku, kam se nám přišlo? Neumíš zeměpis, takže za trest se musíš naučit všechny okresní města. Okresní? Jo, okresní. To se teď já musím učit na své škole. A k tomu ještě, kde přesně přibližně leží. A kde mají své okresy. Tak. Jo, to nastane. A vidíte ty tanky? Co? To jsou ale... Ach jo, ty vado, vůbec nevím, o čem mám povídat. Když já... Tak můžete vidět, jak už dlouho jsme. Hodinu a půl, pěkně. Víte, jak těžký je zorganizovat tu akci? Velice komplikované. Tak pověz nám akorát, Leonusy, jakým jednotkám riderů se budeš věnovat? Jednotkám? Věnovat. Kurně, mi se to zase buglo. Jak jako věnovat? No jako prostě, jaký budeš nejvíc masit, jako ty jednotky? No, budu vyrábět tanky. Ty, vadno, si dělat standy. Tanky, jo, já taky půjdu do tanku, já se tam, ještě nemám dřevorubce. Cože? Teď už mám tolik dřevorubeckých těch a prostě, nemáte tu 20. Fakt nemám, jo. Aha, 17. Díky za tu pauzu. A teď si dáme takovou krátkou bitvu. Takže jdeme na to. Hlavně spamatovat, že Gatling útočí na rakety, rakety útočí na plazmu, plazma útočí na Teslu a Tesla na Gatlingy. Takže jdeme na to. Jo, začni si to. Kurně, jestli mě to nebude... Jo, to jsou jednotky. Leonusy? No, co pak? Chtěl bych se zeptat, počtem jednotek se zvyšuje rychlost nebo snižuje rychlost, nebo je to pořád? Engaging.
Že kdyby na něj pozautočil. Já za tak... bojuju, takže... Jo, takže... Útok na ně! Za Aslana! Za Narny! Dejte jim co proto. Go ahead. Yes, do nich! I'm going! Going! Go! Já si asi vypnu zvuky, protože teď to je furt nahoře. I have arrived. Útok! Engaging. Na ně! Yeah, I'm here. No, tady taky můžeme. Tak chvilku vám tak ukážu nějakou bitvu. Teda kouknu se, tady ještě. No tak, nedejte se! Na ně! Engaging. Na ně! Jo, vyhrál jsem! Jsme skvělý tým. Vyhráli jsme. Blahopřeji. Jo, byla to skvělá bitva. Jednoduchá, víte, jsem skvělej, vyhrál jsem. Jsem dobrý. A jak je to u tebe, Defendere? Já? Aha. Já přemýšlím. Ty vado, já jsem dobrý. To nahráváme přes 10 minut. Fakt? Jo, to budeme ještě dělat. Co kdybychom si poslali 2 jednotky a potom bychom si zabojovali proti sobě. Jenom s jedinou jednotkou. Jenom s jednou jedinou? No. A ty, který zrovna nejsou proti sobě, ne? Jako stavěný. Jako třeba bychom Gatlinga. každý vzali stejnou. Jo, aha. Já bych vzal, co na to, Napoleona. Já nevím. Což Napoleon má, pokud se tu plazmu, takže... A plazma zatím nikdo z nás nemá Teslu, teda kromě mě. Když počít Tesla, takže bych nikdo na to nemá bonus, takže... Co ty na to? Akorát teďka slyším pořád na ten jak něco říká. Takže můžeme kouknout, tady vidíte prostě moji produkci, tady to jsou prostě základní jednotky 6 plus 3. Já už mám jenom 158 berylií, jo. Ach jo. Koukněte se, tady vidíte moji armádu, teďka si Gatlingy přidáme k Aerovi. Tak. Se mi to leguje. Jo, úplně stejný. Ruzáděs. Jo no. No tak. Tak se... Pardon, co to pro boha je? Tak jo, začíná štvát. Tak se pohybuju. A kam jedeš? A jen se dívám, co je okolo. Čeho? Mého města. Hej ty vado, ukaž jim ten, já vám to taky ukážu. Co? No to hlavní město toho, koho musím... Jo, GSA, no. Žisej, to je prostě sebranka. Jo, já taky koukněte na ty masy jednotek, ty vado. Ještě takový Dej ty nás tak půl hodinky, než se tam dostanu. Kam jedeš? Tak asi tady. Super. Kde? A musíte tady vidět jednu z pevností GSA v jejich hlavním štábu. Kde seš přesně? Na Islandu. Jak jsi tam dostal? Jo, počkej, ty jsi tam jel jako kamerou nebo autem? Jo, kamerou. Já jsem seber, abych tam jel s autem. Se to seká, laguje, to je. Ty vado, já to asi fakt laguju. Ne, já ne. Nemůžu. Jak se to laguje? Jak hruza a děs? Co vůbec to stávalo? Víči jo. No jo, 2 komply, to chceš? Tak. No tak
kolik to má jednotek a jako kvůli lagům, tak musí dělat ten kousek, protože Hej, Leonusy, mohl by No. se zkouknout, na kolikátce máš to? FPS, Železný důl? jo. No, má jich teda dost jednotek, co? Takže SK. Jakmile to dobijete a udržíte aspoň týden, tak vyhráváte hru. To se nám určitě nepodaří. To je 100%. My u toho tak daleko nevydrží. No právě. Gatling je smrtící pro misile. To je pravda. Misile je smrtící pro plazmu. Plazma je smrtící pro Teslu. Tesla je smrtící pro Gatling. Gatling. Používejte správný typ zbraně a získejte výhodu v bitvě. Takže železný důl, jo. Tak železný důl mám na cíce. Tak to je dobrý. Jo, 10. Jo, 10. Já moc neposíchám, protože se to strašně laguje. Jo no. To je hrozná děs. Jak je to možný? No námi to není určitě. Já doufám. Jistá se to může. Už oni se tady normálně píšou, tak to aby jsme se taky zapojili, ne? Do chatu. Jsou tady Poláci, Slováci, určitě. Jo, jsou tam všichni. A hlavně tam jsou zmetci, Germáni. Oh, tak je nesnášný. Jo, víte ten sek? To by se to brutálně asi laglo, co? Ty já dávám. Hej ty to je fakt Hej ty to je lag. Mně se nechce ani načíst trochu město a už se načetlo. Jinak se tady dá urychlit stavba, což nedoporučuju. Jo, když se tím strojny na dvojnásobek a... Tak jeden, ty vůbec mi nic to. Co jsem ještě budu stavět? Ukaž, tady jsou Tesla Rideři. Jo? Ale jsou takové skvělé jednotky. A to se pak taky zvyšujícím se levelem se to snižuje? Jako... To produkování. No jako čím víc máš továrnu na ridery, tak tím víc můžeš, tím rychleji se to vyrobí. Jako myslím ty jednotky. Jakože se zkrátí čas. Menší. A možná, že i cena, ale ne, cena zůstala stejná. Natáčíme skoro 20 minut. A zatím jsem nic nepoto. Nebo já jsem nic neto. Ne, 11 jsem nechtěl. No. Čeho? Ale u té továrny. A jak jsme přemýšleli, že bychom si založili vlastní alianci? Jo, tak můžete do komentářů napsat název, jak bychom se měli jmenovat. No, to platí jak u mě, tak u Leonuse. Jo, a ten nejlepší vybereme. Myslím, že tam bude jenom jeden. Jo, taky bych řekl. A i ten, když se nám nebude líbit, tak si vybereme vlastní. Jo. Defendere, koukni se do chatu. Do chatu? Jdu na to. Teďka. Jsi tady kdo pozdraví.
jako vůbec nikdo. Já? Tak to je fakt dobrý. To je náhod, co? Akorát to F se mi tam zatím nepovedlo. No, stane se. I Ale my aspoň, se hej, jo, to je můj líbíme. odkaz. F. A jo, Defender. Def, Pardon? jako zkrátka tvého jména. Def. Koukneme se na armádu, už je zpátky, ano. Gatling Rideri jdou k Aerovi. Půjdeme na férovku. Jo, doufám, že vyhraju. Když o tom pochybuju. Myslím si asi obtíže na baby, co? Jo, aha, ty to laglo. Ne, v pohodě. Hej, co to? No. Koukni se do chatu. Co to tam chybí? To je doba, než se mi dodělá všechno. Jasně, to tady zaspamujeme jen my dva, že? Je to je možné. Můžeme si ověřit. Co? Jo, to je dobrý. To je dobrý, to je fakt dobrý. Akorát, že já chci příště. No, to je jedno. Asi půjdeme do bitvy, ne každý. Jo, já už nejsem, akorát to strašně laguje. Vada, to jsou moc přetěžovaný, no. Jo. Bro. Až kolik se mi to dělá? Ve 34 to plánuje, ne? To je dobrý. No prostě tady máte kupu budov, tady máte kupu vojáků, tady máte chat. Ukáž, mám další Tesla Ridera. Ne, jeden Tesla Rider je dlouho postavený, co? Tak co, bojuješ? Jo, bojuju. Nekecáš. Akorát to strašně laguje. To nejde. To strašně laguje, mě to laglo. To je růzá děs. To prohá dělaj. To upgradeuju nebo co? Ukáž, jo. Jo, města 2. V roce jsem na 10%, tak prázdná obrazovka. Tak co pak budeme dělat, takže nic nefunguje. Ale super. Já plánuju, že bychom jako pak si připravili jednou armádu, ale prostě dobili ten tábor. Jo, ale až budeme mít tanky. Ej, ale oni jich tam mají docela málo jednotek. Kromě těla Gatlingů, no, to jsou ty bohy. že my máme jenom Ridery. Ty jsou slabé proti tankům. Já říkám, až tak za 2 týdny nebo tak dlouho. No. Koukám, že tady Přerov taky není nějak na tom extra. Hej jo, já si můžu přemístit město. No, konečně, super. Pěkná, Commander. Jak plánuješ to? No, já budu rád, když se mi to vůbec podaří spustit. Co? To fakt strašně laguje. Fakt? Tak to je dobrý. Plán B, zkusím restartovat. To je tak hru záděs. To je logování. Co zkusíš restartovat? Hru celou. Aha. Co to pro vás dělá? Jak se to může lagovat? Logistické centrum. Organizovat armády můžu, jo? Ne, keď se to laguje. U nás, nebo u té hry? Já nevím.
Nebo na obou stranách. Ježíš, já jsem takový blbec, já možná mačkám druhý tlačítko. A co mám pro na 93%, to je co jako slabé. Jako bych bylo 100, tak pak by chyba byla na mé. Vado, když se bude vylepšovat, ty? Kde mám pilu? Úplně jsem ji ztratil z dohledu. To je všechno dřevorubec. Já nevidím nic. Dělá si mi vůbec nic jiného. Jak to pro boha? To nejde. Teď si já jsem nedal. Měli jste aspoň jednu bitvu, to je... Se máte. Já jsem nedal vylepšit pilu. Chudínko. To je sklad dřeva. Kde je pila, kurňa? Tu najdeš. Jo, tady, ježmar. Jako nefunguje, jo. Zásobní budou... Já mám ještě vylepšit tohle, no tak tady vidíte, jak se vylepšuje, prostě tady máte. A prostě to musím vylepšit na 20. Teď jsou takový lagy, že se mi to číslo zvyšuje samo, aniž bych to mačkal přikrát za sebou. Je taky. Je to budu říkat. No, teď mám tu bitvu. Jo. To je dobrý, to je dobrý. Já jsem to řekl úplně. Hej, krát povlíkávám ještě, vždycky, když mám tady tohle z toho brehu. Já se kouknu do chatu. Hej, jo, on někdo pozdravil, Trolán. Jo? Zdar. Trolane. A F-ko zatím. Tak, to je můj odkaz. Víte, ono se mi něco postavilo. Jdeme do armády. Jako není to zase tak špatná hra, jako jo, to baví. Další Gatling Rider. Pojď. Ne, počkej. Kdy uděláme tu férovku? Jo, férovku, tak můžeme na to. Počkej, tak já... A jak mám udělat, aby ten jeden jedinej šel proti tobě? Co? Jak mám udělat, aby šlo jedno jediný vozidlo proti tobě? To je velice jednoduché, počkej, já se na tu mapu. Jo, jakože všechny dám ven? Ne, jenom jednu jednotku. Ne, já všechny přesunu pryč. No, já prostě tam nemám žádný. Tak. Počkej, a zničíš mi toho velitele, když... Ne, velitel zůstane. Jo, takže když já jsem teďka si vydal všechny jednotky Gatlingy z Aera, a teďka když je dám zpátky a dám akorát, aby se mě tam dal jeden, no, přesun. Takže teďka můžeme... A půjdeme bojovat tam někde nahoru, ne? Bude to boj o rychlost nad kněžnou, nebo někde mezi náma hnedka. Já počkej, já napíšu zprávu. Jo, ty jsme taky. Jop. Vždycky to tam musím dělat, to je jak bratka. Jo, Leonus, já už akorát, abys věděl, já už jedu k tomu místu, jo, abys věděl. Jo. Tak abychom se mohli setkat. Co znamená zkrátka GP? Gameplay? Nevím. 2 minuty mu bude cestat tobě, tomu mýmu pozdívku. A taky tam dej něco, Gatling, nebo co máš? Něco, co není proti Gatlingu. Ty máš Gatling? Jo. A kde jsi? Už jsem nahoře, nad to, už tam mířím. Jakoby, jak bych to řekl, jakoby nad tebe k těm horám. Já nejsem do poličku. Ne, neboj se na poličku útočit nebudu. Nebo počkej, snad nebude polička útočit na mě. Tak pojďte, máme tu jednu bitvu. A nevím, kde seš? Nahoře, nad poličkou. Jo, já nevím, kde je ta polička. Jo, mám jo. A jo, už tě vidím.
Tam jedu k chrudím je tak. Takže máš Gatling, takže si vezmu... Neber si hlavně Teslu. Jo, to jsou nebrat. OK, takže... Takže si vezmu tu svoji oblíbenou, tu si vezmu... Takový netrpělivý prostě čekat, než tam dojedu. Ten... Gatling. Tak. Bunkre. Moving. Má to cenu. Myslím, že ne. Jestli na mě vytáhneš Teslu. Ne, ty si dám... Jo, počkej, ty akorát tamhle něco jsi napsal, jo? Jo. Počkej, je to I jen have je arrived. ten let's play. Jinak I'm když here. napíšeš chytrák teze, tak se můžeš zítra na tomto. As you wish. Ty na mě vytáhneš 2? Ne, Moving. jenom ty si dám jako okno, kdyby na nás někdo chtěl zautočit. To je všechno. A proč jich máš tolik? No, jsem říkal jenom jednu jednotku. No ale jenom s jedním vojáčkem, jenom jeden jedinej. Aha, to jsem nevěděl. Takže se vrať a zase si ho resto. Ach, jo. Tak jo. Moving. Je to škoda. Huh? As you say. As you wish. A on byl vlastně ten Trojan, klidně jako mohl s náma, kdyby nebyl prostě. Moving. I have arrived. Já nevím, se ho zeptej. A kde, počkej, kde má město? Kde? Máš město? Jo. I have arrived. I'm here. Habab, habab. No, já jsem to ze tím moc nepředvedl. To jsou takové... A, Davide. No. Jo, dobrý, já myslím, že už ne to. Že už jsi... Já se netačí, jenom musím, takže mám jenom jednu jednotku. A proč máš Tesla Ridera? Tam je taková okna, kdyby na nás někdo chtěl zautočit, tak taková obrana. Hele, Roland, na Balkáně. Počkej, tak já si ho zatím najdu. Kde je přesně, na Balkáně. Tak jdem na Balkán. Tady je blbý, že nevidím mapu. Musím tam automaticky. Tak pomalý. To seka laguje jako růzadě. Hej, tady je nějaký město, nebo něco, na vodě. Jo. Jsem snad na Balkáně. Jo, klikni na to jeho jméno v chatu. Fakt? Klikni na moje jméno v chatu. Tak? Jo. Byl hráče Trolan. Dostal jsem tě. Československá ligy. Jdu v Československé ligy. No, kolik má měst? Pořadí. On je první? To je co? Tak to je dobrý. GL? Hele, není to ten Trojan, komu máme vstát, když chceme do jeho aliance? Jo, ty vado. Já mu to napíšu. Jo, tak jo. Ty má 2 youtubery. By mohl mít. Nebylo by to sranda, ne? Jo. To je fakt hrozná děs. Tik tak, dělej ty. Zpomalenej. Něco. Není si, já to musím znovu. To. Restart. Jo, restart. To je fakt hrozná děs. Tohle video se bude mít 40 minut kvůli tomu lagování. Já už mám 35.
Já taky. Jako by 34. Hej, ale my bychom vlastně mohli... Tyvo, já jsem byl do mikrofonu, sorry. Stává se. Jo, poslal jsem pozvánku, cože? Super. Ještě nic nepřišlo. Jo, teďka mě něco přišlo. No, já uvidím vás za chvilku. Ale, tady je něco nového příchozí. Doufám. Za mě nezapomněl. To byla hru zádět. Jo, tady pozvánky do Aliance. No. Přijmu. Já se s tím připravuji kávu. Skvělá káva. Blahopřeju. Takže nemusíme vytvářet novou. Super. Přišlo jsem dneska lidi. Takže obsadíme Transsibitskou magistrálu. A Rusové nebudou moc snad sem jezdit vlakem. Hej jo, ono to týká paští. Hochu? No, Ono normálně, to ti pak, vidíte tohleto, vidíte to? já se vidím, takže jako... Já jo, haha. Já jsem tak šťastný. Tak mu napiš, ať ti taky pozve do legie. To bych rád, že se ty zpracítá. Tak jo, jsem Mně se tady. to nějak buglo, protože se mi teďka vůbec neobrazuje chat. Víš, já zatím vidím šedou prázdnotu. Fakt? Jo. To nás tvé. Co tady můžu dát? Česky. Já se kouknu, jestli už si o něčem bavili v to. Jo, to mi nápad. Takže bych chtěl... Teď jsem pozdravil tam. Hoj Defender. Já mu řeknu, ať ti taky pošle pozvánku. No, to bylo super. Se mi to načte, jak ji přijmu. Asi i... Leon, jak se jmenuješ? Leon, sorry. Lenus 9352. 9352. Tak, už jsem mu ji poslal. To je super. Bude jaký falianci. Možná. Ale víš, co je divný? Já tady chci chat normální, já nechci jenom alianci. Počkej, když mi to psali. To je aliance. To je jenom jednu jednotku? Jo. OK. Co je lepší, být zakopaný nebo nezakopaný? To nechám na tobě. Už ti ji prej poslal. Super. Takže Indiana Jones. ti může děkuju moc, ale že jak si nemůžou to napsat, jo? Kudy je lagum. Tak aspoň to se... Ale teďka mě něco poslal, teďka to zkusím... Jo. Já nevím, kopírovat. Zkusím. Teď mě zase... na záložku City, což je. Musíme dát teďka plus, teď... Jo, jasně, koupíte všichni, co tam mám, že jo? No, dáme tohle, fajn, tam se to povolí. Ježišmarja, co to je? Tady to je nějaký public table. Takže u mě, koukejte spotek, ježiš, co to je? Co to je? Tohleto, on mi poslal něco podcast. Jo? This is tutorial how building of the city in 20 steps. Já ti to pak pošlu na FB. Jo. Betonárna, toto. Ukaž to. Jo, jasně to tak chápu, jak to má. Velitelství. Tady, jo, počkej, on to má takhle Riders auta. Riders. To je něco. To
Tady to je pak asi stav po tutoriálu. Jak bys to měl mít jako po tutoriálu? Jo, aha. Rozestavěný město. To je I have super. arrived. To je pak fáze 1. Zbourat továrnu na auta a garáž. Začít stavět rovnou 4 pily a 3 betonárny. Všechny produkční budovy zvednou na level 10. V průběhu zvednout sklady na level 6. Zdroje podle spotřeby. To má úplně udělané dobře. Uzamčená plocha je černá. Transformátorová elektrárna je zelená. K tomu má tohle. Abys tam prostě měl toho. Tak tady to je dobrý. Fakt to 2. Tady to má dobrý. Ty už tam seš taky. Přímo to, ne? Co, kde? Ježišmarja. Jsi ty. A doporučoval bych prvních pár dní jet víceméně podle toho. Hlavně vykašlete se úplně na armu a jeďte jen ekonomiku dřeva a betonu. 6 pil a 6 betonárek. Na větelství level 7, dokonce 9 betonárek. A vše postupně zvedat na level 10 a pak na 20. K tomu jednu mincovnu, jednu lévárnu a jste v klidu. To je dobrý. Jo. Hele, Jindro, máme No. jaksi problém. Jaký? Nemůžeme na sebe útočit. Ty už tam seš? Huh? Aha. Já jsem si nevšiml. A asi docela v nevýhodě. Protože jsi zakopán, tak nemůže na mě střílet. Takže ty na mě nemůžeš zaútočit? A ty taky na mě. Ano, Takže bitva se nekoná. Takže ani žádnou bitvu nemůžeme mít proti sobě. Ne. To jsme ve stejné alianci. Je to škoda. Víc, co jste koukáte na mě, tak ty vole, já nevím, to byste se vidět, ale prostě je to. Jako by to byla skutečná bitva, tak bych vyhrál já, protože Defender je takový je hlupák, že si nehlídá svou jednotku, zakopal jí a tak nemohl střílet kolem sebe, ale jenom do dálky, to je ta zelený kruh. No a já, jako jsem si ještě nezakopal, tak můžu střílet i na něj. Takže jsem ve výhodě. Jenže bohužel, jako jsme ve stejné alianci, nemůžeme na sebe pálit. Kontroluji, jestli děka něco přijde. Kam? Práva. Ale kam? U hry? Do pošty. Já tě! Přišel jsi na to? Ty zase? Já tě! Jo, tak takhle, jo. Kámo. Já tě fakt... Naštval si mě, kámo, naštval. Fakt? Jo. Je. Promiň. Moving. Ty jsi mě fakt naštval. Promiň, ale já potřebuji dostat nějaký starter pack. No tak nejdřív se zeptáš, ne? Je to slušné. Já jsem to dělal, když měl ty lagy. A poslal jsem ti už zprávu dávno předtím. Jakou Já jsem ti posílal. To neplatí, jsme se v nevýhodě. Začatni se, armádo. Teď se to normálně taky buglo. Huh?
No v ten nejhorší možný okamžik. I'm going. Dělej. Jdu kolem Sitav. Ahoj Sitavy, jak se máte? Bohužel má příliš málo imincí, takže nemůžu obsadit. Škoda. Nic Sitavy pod palcem. To by bylo za to, že Polsce vzali status okresního města. To jim nedarujeme. My jim to vrátíme. I s úroky. Teda také to říkal starosta Poličky. What? What? Co je to? Pojedeš. Jakou napsal zprávu? Nechápu. Nechápu. Jo. No jasně, já tu si splním, heršpec, ale dej mi chvilku času. Ale, Defendre, Ano? myslím, že těch 46 minut bude stačit, nemyslíš? Když udělám poslední kousek a potom bychom to měli ukončit, co na to? Jo, mohli. To je v háji. Kdybych ti to nepsal. Jo. Jo, takhle, jo. Tam taky jedeš, co? No já škoda, že na sebe nemůžeme útočit. I have arrived. Hej ty vado. Se možná vyplo nahrávání. Jo, stane se. Ne, nevydám se. Možná to jde, akorát mě znervozněla ta čárka dole, víš? Takže ty ke mně jedeš, jo? Jo? S plazmou, jo? Proti Napoleonovi, jo? Jako tam jsem já, tak to bude jaksi problematické to obsadit, myslíš? Ne, tam nechci jet. Tak proč tam jedeš? Nebo kam chceš jet? S tímhle autem chci jet sem. To žije. S tímhle autem jedu tam. To je v pohodě. Ježišmarja, to je chat. Trole, dohodneme se společně s takovým slovem a ovcema. Uvidíme, záleží, jak moc se nám budou spát do pevností. Defendre a Leonusy, ptejte se kdykoliv a cokoliv poradíme. Super. Že jsme rádi. A že jim rádi pošleme i odkaz na ten YouTube kanál, abyste to Ale já chci normální chat, já nechci jenom pořád aliancí. Jo, už ho vidím, to je Tom český. Jo. Víte, tady musíte krásně vidět patovou situaci. Já jsem na základně a Defender to nemůže. Hele. No. Jo. Pozor na nepříjemný bug na nové mapě. Pokud klikáte na globální mapě, tak se zadává pohyb aktuálně vybraným jednotkám. Ať se pak nedivíte, že jezdí kam se... Kam se jim chce. Čus, freši, hoj, mama, jakej, ty jsi fresh, jakej. Spadlo mi to, napsal jsem ti zprávu, odepsal jsem. Prečo tam jede i ten Tono? Tenhle měl jet jenom do Poličky. A jaký? Jo, prostě tam jde jít von.
ten muž se stále drží. Stále se na tebe nezautočil, neby tě měl nic jiného. Říkal, že to nejde, no. I'm here. Indiana Jones se vrátí zpátky a... Hele, Indo, I'm here. když slušně poprosíš, tak popřemýšlíš nad tím, že bych Defender, když to slušně poprosíš, tak přemýšlím, bych tu pilu mohl i nechat, ale musíš slušně poprosit. Ploším, špatně koukám. Já nevím. No. Na plénové to líbí nebude. Bude naštvaný. Když mi dáš u toho videa na mé kanálu like, tak myslím, že bych ti to pustil. Jo, tak to beru. Tak jo? Proceeding. Beru tě za sebou. Všichni ho berou za sebou, takže pokud ho nedáš, nebo si to obsadím. Zatím to můžeš opevnit. A co? No, zatím si tam můžeš opevnit. To nějaká. Proč? Já už odjíždím. Jo, aha, tak to... dohodli. Tak já myslím, že bys tam jako třeba jako zůstal jako třeba venku, jste jako další pomoc. Na co? Ti to nechám. Už není moje starost. A už jdu do tepla. Tady přijde velká zima. Jasně, ty vado, ono se mi to chce rozvážet. Jak dám? Chci zrušit opevnění. Řekni na tu jednotku a zruš opevnění. Jenže ono si to pořád bulduje. A tak. Už na tu jednotku kliknou. Já jsem to udělal. Tak, kolik mě ještě zbývá udělat toho všeho? A už se mi dělá velitelství. To je dobře. To je dobře. Tak, koukneme se do armády. Na verbovatové vojáky. Jo, na to seznam bugu. Takže Aerovi půjde tohle a Tesla Rider tam budou taky. Že ti jsou proti nim, takže jsou to rakety? Jo, rakety. Ještě minutu. Chyba při přesunu jednotky armáda může mít pouze jednoho typu, jo. Takže musí mít 4, jo. Co 4? Velitele. Jo, pro každý typ 1. Se tam o tom baví, jak něco ty vady všichni. Jo, taky to čtou všichni. No, ne, to... Jako já a diváci. Ty vado, já jsem takovej idiot, já jsem tohle díle strašně moc udělal. Ty jsi ještě nedojel domů, jo. No. Tady takhle ruší bult, ne? Hej, jde útočit na města, nepřátelská třeba. Ne, nejde. To je škoda. Když Jsem rád. ten Draga CZ, ten by byl dobrou kořistí. Jo, taky ho vidím. To by byl žádná Cázovou. Žádná aliance. Prostě až by vyjel, tak bychom ho museli zničit. I have arrived. Jo, to bychom mohli klidně. Schválně, jo. Mně se to prostě bulduje, ta jednotka. Stane se. Tyjo, bral bych nějaký boj. Ty jsi ho překazil. Proceeding. Dvakrát to můžu, že to nefunguje proti členům aliance. No, můžeme si za to sami, jo. No, přesně tak. Měli jsme se hrnout do té aliance. I have arrived. Ale mohli bychom někdy zaútočit na tu pevnost, na to, až budeme mít tanky. No, to bude takový deal. Já hnedka přijdu.
Jo, Defender musí někam jít. No, tak o čem si dál budeme povídat? Kurňa. Tak, Mě normálně funguje, no konečně. co nefunguje? To tlačítko. Stává se. Mně to taky spoustu nefunguje. Aliance. Jasně, plánuješ si platit prémium? Já? Ne. Čemu by mi to bylo? Jak dlouho ti to bude trvat? 3 minuty. Co? Tyvo, já jsem, v tomhle díle jsem mám, nebo já jsem jako pro sebe jsem udělal hodně, hodně jsem vám tady v tomhle tam vysvětlil, o čem tady ta hra je. Prostě dobíjíte svět. Jo, Evropu, no. Hej, tak já bych tady ukončil, co ty na to? Jo? Že vám ta hodina bude stačit. No. A můžete se těšit u mě na další díl od Defendera. Jo. Čištění. Tak to zábava, už se těším. Jinak, toto video bude až druhý den, později, v těch večerních hodinách možná, protože abych to měl v lepší kvalitě než Defender, tak to musím delší dobu renderovat. No, kvůli tu šumu a tak podobně. Takže, To spíš počítejte s tím, že mě to vyjde díl než chytrákoj. takže Defender bude jako první se šumem a já později bez šumu. Ježišmarja, jenže já to nemůžu vydat jako první, protože já než si to tam dá, tak to bude taková doba. No to je vlastně pravda. Možná to byl mít dřív. No to budeš, tak po týden. Jo, to je možné. A pak doporučuji si na ten díl podívat. Jo, bude skvělý díl. Tak jo, děkuji za slednutí. Dejte like, koment, odběr. Pokud se vám to nelíbilo, tak dejte like a napište, proč se vám to nelíbilo. A žijte do Ablaze. Nějaký dodatek k tomu, Defendere? No, držte mi palce, ať já nevím co. Ať dobijeme... Bastilu. No, cože? Bastilu. Ne. Drž nám palce, ať dobijeme co nejrychleji ten tábor. Jo, to bylo super. A budeme to natáčet, takže se těšte. Možná já u toho budu. Je to možné. Tak ti budu psát do chatu. A nebo Šta? přes ten Skype? Ano, Skype. Tak tím se s váma loučí Leonus And Defender. Zdar! Čau. A žijte do Ablaze. Čau.